Takže čau ty lidi, já vás vítám u mého nového videa. Dneska bude moje fotbalová sbírka mých fotbalových dresů. Dneska nebude Roblox, to bude až v příštím videu. Já to nebudu okecávat a pojďme na to. Tady vidíte, že to je moje nové pokoj, takže tady budu natáčet, ale to jste si už asi trochu mohli všimnout. No, nebudu to okecávat a pojďme na to. První dres, co bych tu měl mít, tak to je z roku 2021 až 2022. Manchester United dres. Tady se mi docela líbilo, protože to je docela takový propracovaný a na zádech neobvyklý hráč, protože to je můj idol Rafael Varane. Nevím, jestli to tam je vidět, je to hold, bohužel to tam asi neuvidíte, vidíte to trochu špatně, ale tady je Rafael Varane, 19. Za mě můj asi nejlepší dres, nebo můžete si to prostě, vemte si to prostě jak chcete, jestli to je pro vás nejlepší, ale prostě těžko, pro vás to asi bude Messi, Ronaldo a Neymar, nebo nevím, je to prostě na vás, ale prostě pro mě je idol Rafael Varane, tady ten krásný dres, kdy je tam první sezónu přestoupil z Realu Madrid. No. Další dres tu mám takovej trochu divnej, ale nevím, protože já jsem chtěl ho mít v brazilském, ale bohužel jsem ho nesehnal. Al Hilal dres. Tady vidím, to je vidět, že tady to je takový, že tady to už je také poznat Al Hilal. Tady prostě to je vidět Jahr. Nevím, co to je, jako, ale nevím, ale si víš, že si poznáte, kdo tam je. Je to Neymar Junior, protože jsem ho chtěl mít, prostě je to můj oblíbený hráč. A vlastně jsem ještě ani jeho dres neměl, takže jsem si ho prostě tady koupil, 10, prostě zase parádní. Nevím, proč nešel se dát brazilský dres, ale to nevadí, prostě Neymar Junior a Hilal. No. Další dres tu mám argentinský. Z roku 2010 to vypadá, trochu divnej, ale prostě z roku 2010. A teď vás překvapím, není to Lionel Messi. Je to fakt neobvyklý hráč, který hrál taky za Inter Miami, hrál za Real Madrid. Možná nevíte, ale prostě takovýhle asi z World Cupu by to měl být replika, prostě, že si chápete, že nejde se na to, jako dá se na to originál, ale já moc tady originálu nemám, spíš nemám. Takže tady ten krásný dres a na zádech je Gonzalo Higuaín. Mě 9 na zádech, jako tohle jsem fakt nečekal, on byl nějak prostě veselý, tak jsem si ho chtěl koupit. Nahoru můj docela taky oblíbený hráč, když teda není jako prostě když má svůj den, tak je dobrý, nebo už končil kariéru, to nevadí, ale byl prostě dobrý. Prostě argentinský 2010. Pak bych tu měl mít další dres z roku 2014, kdy vyhráli mistrovství světa Německo, tadyhle jako 8 Německo, to je poznat, že to je, pokud mě neumíte, Deutschland, to je Německo, nevím, prostě je to německý dres a na zádech musel jsem ho mít Mesut Özil. Mesut Özil je tady taky velmi pěkný, 8 na zádech, takže -1 takzvaně z Higuaína, 8 na zádech, Mesut Özil, Německo. A náhodou se ten dres taky velmi povedl. Teď tu máme z té moderní verze. Teď mám tu asi každý, co má každý ve své sbírce, nebo aspoň hodně dětí. To jsem i já. Dresu Real Madrid, ten nejnovější dres. Tady trochu to vypadá taky, trochu jsem si tam nechal dát tady ty Champions, to se mi velmi líbí. Dres této sezóny. A hráč, který teď vlastně se moc neukazuje, když byl docela se čeká od něj ještě hodně. Na zádech kdo jiný než Kylian Mbappé. Mbappé je velmi kvalitní útočník, když byl ještě v Paris Saint-Germain, ale fakt od té doby, co přestoupil do Realu Madrid, tak se mu vůbec nedaří. To je prostě trochu trapas, že dá prostě gól třeba jenom do prázdné brány. To udělal, napodobil skoro jeden gól i Vinicius Junior při finále Ligy mistrů. To bylo 2022 až 2021 proti Liverpoolu, když hráli, tak tam úplně napodobil, stá se říct skoro stejně, akorát nebylo to tak bylo to předprázdno, ale bylo to tak blízko. No prostě desky na Mbappého, můj oblíbený docela, no, nevím. Další tu dres, koho tu mám, tak je Bayern Mnichov.
taky červený, taky velmi pěkný, musím uznat. Za mě tady povedený prostě ty potahy, jak Bayern se s tím dal docela záležet. Na zádech Harry Kane, mě tady trochu jako je vidět prostě, že tady jsou takový, že prostě si dali záležet na tom pro mě. Za mě, já to nevím smysl, co to je, prostě. Za mě je docela dobrý dres, povedený dres Bayernu Mnichov, chtěl jsem ho mít, tak ho mám. A výborný. Pak tu mám už konečně dres, na který už jsem mi říkal, nebo pokud si pamatujete, dres Paris Saint-Germain, to musí být nějaký starší hodně, protože si nepamatuju, že by měli takovejhle, možná ho měli Paris, teď to mají něco tam, nevím teď, ale prostě nevím, odkud vzali Paris jako basketbal, to je asi nejdivnější, co jsem snad viděl, ale za mě takový, to je spíš taky, který by chtěli, kdyby to měli třeba holky, tak by to myslím, že by to každá holka, každý holce by se to asi nejvíc líbilo, jak se je to tady takový to fialový. A na zádech konečně to není. Je to prostě ten hráč, který byl ještě před Harrym Kanem, Kylian Mbappé. 7 na zádech. Prostě velmi pěkný dres, za mě povedený, protože tady je prostě ta růžová a pak PSG se mi docela jako tady jako ten jejich nový dres sezóny, který teď mají, tak není taky vůbec špatný. Ale nebude to tam je trochu vidět jako z té první, nebo před poslední sezóny. Tam bylo taky vidět, ale trochu tak přemalouvali, dá se říct, kdyby to malovali někde, nebo prostě kreslili to. Ale prostě Kylian Mbappé, to je za mě asi fakt velmi povedený. Možná ještě někteří budou povedený, třeba pak, když byl sezóna 2022 až 2023, taky velmi povedený. A teď tu mám hráče, který by nikdo nečekal, že dres španělské reprezentace. Teď byste si každý řekl, že tam musí být Lamine Yamal, ne? Já jako Lamina Yamala jako moc nemám rád, že pro mě je prostě takový, jako, že prostě ho nemám rád, že nevím, jak prostě jsem mohl proslavit. Jako teď neberte to jako urážku, ale prostě pro mě Lamine Yamal trochu, prostě mám radši tohle hráče, než právě Lamina. Jako, mám ho docela rád, ale prostě jak bych to řekl, když jsem fanoušek Realu Madrid, takže nedivte se, že prostě nemám moc rád Lamina, když hraje v Barceloně, já jsem fanoušek Realu Madrid. Španělský dres prostě a na zádech hráč, který skoroval ve finále Eura, Nico Williams junior. Tady velmi taky, to je prostě vidět, jak se to tam dá na tom záleží, trochu tady jsou takový ty potahy. 17 na zádech, za mě velmi povedený a za mě prostě jsem si ho musel mít. Když jsem málem, jsem si rozmyslel, že jsem si málem chtěl koupit dres právě Lamina Yamala z Barcelony. Ne, to jsem neudělal. Teď tu mám další dres a to je Německa. Tam jsem chtěl, nebo já myslel, že tam budou takový ty Euro a UEFA Foundation, ale to nevím, proč to nedali prostě. Ale 8 na zádech, velmi pěkný dres. Německa a hráč, který potom na zápasu s tím dresem končil kariéru. Nebo prostě tenhle dres měl, když byl čtvrtfinále Eura proti Německo proti Španělsku, tak ho měli na sobě a já tam mám Tonyho Kroose. To je prostě, mám ho rád a určitě patří mezi ty vzpomínkový hráči, který ukončil kariéru. Takže prostě Tony Kroos, Německo, výborný za mě dres. Teď tu mám trochu takový divný dres, jeho znaku se asi budete hodně divit. A to je druhý dres, který tu mám od toho týmu. A já možná koukám, že to je, že prostě, jako to ty asi poznáte, co to je, že to je Manchester United. Na dálku je to velmi pěkný, že tam nemají už to TeamViewer, ale že tam mají nějaký Snapdragon, jako fakt je za mě docela povedený, co se dá říct. Na zádech můj nejoblíbenější hráč Manchester United teď, nebo dá se to tak říct, Marcus Rashford, 10 na zádech. Opět velmi povedený za mě, fakt se mi líbí tady, jak je to takový to černopítně, jako fakt se mi to za mě líbí a jako komu se to nelíbí, protože je fanoušek City. Teď tu mám tu jeden dres, ale teď tu vám radši nebudu ukazovat, protože to je prostě, není to jako dres, ale je to prostě Itálie, to je prostě z nějakého shopu, ale to vám nebudu ukazovat, protože to je fakt divný.
Ale mám tu dres konečně toho Gouta, který jste asi těšně hnedka po Ronaldovým, Lionel Messi. Nebo prostě argentinský dres, na zádech Lionel Messi. Tohle by mělo být 2006 nebo 10, něco podobného. Taky trochu tady to je, jako ten dres je velmi pěkný docela. Ale prostě Lionel Messi, no pěkný docela, teď se to trochu podobá na dálku. Když to jenom tak, že to vypadá trochu jak ten Copa America, tak to trochu vypadá. A teď tu máme dalšího toho Gouta, kterýho jsem říkal. A to... Co to? Mě to nevá. Mám tu další dres. A to je dres Portugalska z roku 2022, když byl prostě World Cup. A to je nikdo jiný než Cristiano Ronaldo. Jasně, že Ronaldo, jako kdyby tam byl Bruno Fernandes, tak bych se nazval, Ronaldo je Ronaldo a to je fakt jediný dres, který mám od Ronalda. Jo, fakt jediný dres od Ronalda, to jsem fanoušek. No, prostě Ronaldo povedený dres, prostě 10 z 10. Teď tu mám přímo dres Barcelony, který jsem dostal a měl by být prostě, nedívte se, že je trochu poškozený. A to je tento dres Barcelony, trochu, to by asi někdy, to bylo někde nějakýho prostě, když byli v Barceloně a koupili to tam, tak to bylo prostě u nějakých stánků v Barceloně. Unice v té době byla sponzor Barcelony. Fakt se mi líbí, jako teď to je mnohem lepší než Spotify, co mají teď prostě Barcelona. Prostě za mě víc povedený a na zádech Lionel Messi. To je druhý dres Lionela Messiho. Takže takový velmi pěkný, za mě taky povedený docela. Teď tu mám dres, ještě si tady vezmu, abych to neskracoval. Tady mám dres AS Řím, který mám z Itálie přímo. Tak trochu znak se nedivte, ale prostě je to AS Řím, co jsem ani nevěděl, že někdy vůbec budu mít dres AS Říma, ale prostě jsem si ho koupil a na zádech je nikdo jiný než Francesco Totti. Francesco Totti je velmi povedený, taky kapitán Totti Roma a velmi taky, prostě se mi líbí ten dres. A teď tu máme další neobvyklý dres a to je Bosna Hercegovina, jako fakt já mám asi nejvíc neobvyklý dres, tak to je neobvyklý, já mám nejvíc asi neobvyklé dresy, ale prostě na zádech Edin Dzeko. 11 na zádech, Bosna Hercegovina, nevím, ale sponzor snad nejdivnější, co jsem viděl, Kelme. Nemůžete si to někdy vyhledat, ale taky velmi povedený dres, tady to se mi velmi líbí, že to tam je takový trochu podmalovaný, že tam je prostě nějaký ty zvířata, nebo co to je prostě, taky velmi podvedený, super docela. A teď tu mám skoro předposlední dres, a to je Manchester City, tohle je fejkový, to jsem dostal taky, ale prostě fejkový, nemůžu za to, ale Manchester City asi to nikdo jiný než Erling Haaland. Jako v té době jsem chtěl ten dres mě spálit, protože když jsem fanoušek Manchester United, proč bych měl dostat dres Manchester City? Pak si někteří asi dělali ze mě srandu. Myslím, že ani nevěděl, že jsem fanoušek Manchester United. A prostě fejkový dres Erling Haaland, to co se mi povedlo náhodou. Takový ty potahy, náhodou dobrý. A teď tu mám další falešný dres, který jsem taky dostal, ale zase taky velmi povedený. Dres Barcelony, Spotify, já jsem to říkal. La Liga, to je taky mezi, jako to patří asi za mě možná lepší než ten znak teď té Barcelony. Za mě taky velmi povedený dres Barcelony, prostě tady ty taky velmi pěkný. A na zádech Robert Lewandowski, taky fakt super dres, i když to je falešný, tak to je poslední dres. Tak tu mám jako dres, a to bylo prostě, když jsem byl jenom v kempu, to vám nebudu ukazovat. Tohle je všechno z tohle videa, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte like a odběr a zatím čau.